než to všechno skončí, to může chvíli trvat. Chvíli se budu ještě na hlavě drbat, jak to všechno bude, to je stejně jedno, stejně máme k řešení každý jiný lejno. Každý se zabýváme něčím jiným, něčím svým, něčím se zrovna vidím, něčím, čem se zabývat zrovna chci, třeba hledáním toho, kde zase ten pes chcí. Hledáme se každý, někdo se najde, někdo se nepotká, jak je rok dlouhej, nikdy to nebude všechno OK, nic není nemožný, no tak se koukej, nezávisle pozoruj věci kolem sebe, a pak třeba pochopíš, jak se co děje, kam ten svět je, no kam jinam, než po hlavě, do prdele, a možná kousek dál, věci nejsou takový, jak by se někdy zdály, život ubíhá a pořád se mění plány, někdy se podaří, že zůstaneme pány, někdy se z pánů stanou dámy nebo naopak. Tak či tak, ať to bylo včera nebo je to dnes, stejně budem vždycky hledat, v čem je zakopanej pes. V hlavě mám moc myšlenek, chci odpověď na všechno, co se stane, když umřu, je nebe nebo peklo, a kam budu přiřazený a co na to řeknu, jak to všechno proběhne, jestli se toho leknu. V hlavě mám moc myšlenek, chci odpověď na všechno, co se stane, když umřu, je nebe nebo peklo, a kam budu přiřazený a co na to řeknu, jak to všechno proběhne, jestli se toho leknu. V hlavě mám moc otázek, já odpovědi nechci, prej, že moc přemýšlím, ale nikdo není bez chyb, říkaj, že čas vylečí všechny rány, někdo by mě poslal do lékárny, fakuju to všechno, nebude přijet, co si nadrobím se s ním jak Pac-Man tečky, život je rychle jak lete v šestky, promrháš ho a je pryč, máš tři, hledáme zakopaný psy a řešení, stavili jsme lešení a zbylo vězení, Alcatraz rychle důměř někdy ven, vidím ti na očích, že víš o co jde, flova a cynik vědí o co jde, ve dne v noci stejný triku nosej asi tak, stejný kořeny, cesty se rozdělily, zase spojily, na začátku hurikánu jsou jen porevy. V hlavě mám moc myšlenek, chci odpověď na všechno, co se stane, když umřu, je nebe nebo peklo, a kam budu přiřazený a co na to řeknu, jak to všechno proběhne, jestli se toho leknu. V hlavě mám moc myšlenek, chci odpověď na všechno, co se stane, když umřu, je nebe nebo peklo, a kam budu přiřazený a co na to řeknu, jak to všechno proběhne, jestli se toho leknu.